Petře, vy jste, dalo by se říct, zkušenější hráč, vy se pravidelně účastníte chytrého kvízu. To je ten hospodský kvíz pro abstinenty, nebo? Právě že ne. Já tam chodím na pivo a u toho si zakvízuju trošku. Jo, takhle. Vy chodíte na pivo a zbytek týmu hádá, jo? Tak. A vy tam chodíte i se ženou, ta vás dokonce přihlásila. Ano, je to tak? Ano. A žena vás označila za klasického gaučáka, to znamená, jakože tuhle soutěž hráváte z gauče a vyhráváte. Jo, jo, vždycky si odnáším jako největší výhru na spát. Fakt jo? No tak super, dobře, že jste přišel. Takový lidi my potřebujeme samozřejmě. A na co byste použil nejvyšší výhru? Jako vybavení pokojku pro svoji dcerku. Nebo naši dcerku. Dobře, tak to budu držet samozřejmě palce, aby se to povedlo. Teď přišel čas nahrát si peníze, se kterými předstoupíte před lovce. Budete mít jednu minutu, za každou správnou odpověď máte 5000 korun. Připraven? Ano. Vaše minuta startuje teď. Hlavního hrdinu Jirku hrál ve filmu Disco příběh, který herec? Vaculík. Rudolf Hrušínský. Pomocnému nástroji k ručnímu předení se říkalo kterým slovem na P? Dál. Přeslice. Více proužků má řecká nebo lotyšská vlajka? Lotyšská. Řecká. Kdo musí sedět v letadle, aby bylo označeno jako Air Force One? Prezident Spojených států. Správně. Který český fotbalový brankář je známý i pro svou typickou helmu? Čech. Správně. Který strom má plod žalud? Dub. Správně. Přírozměrnou formou uzavřeného kruhu je které prostorové těleso? Koule. Správně. Stejně jako jeden chemický prvek se jmenuje které město mezi Plzní a Tachovem? Dál. Stříbro. Italský hudební výraz piano znamená slabě nebo pomalu? Pomalu. Slabě. Železniční vozmistr se slangově nazývá kterým slovem na K? Dál. Koloťuk. Rýže Arborio je pojmenována podle města ležícího ve které zemi? Španělsku. Itálie. Filmové drama o událostech roku 1994 se dle afrického státu nazývá hotel? Rwanda. Hotel Rwanda. Tak, kolik si myslíte, že jsme si v našem mini chytrém kvízu nahráli? Asi 15 000. 20. Není to tak hrozný, jak jste si myslel. 20.